Miloše Zemana a hejtmana Ústeckého kraje pana Oldřicha Bubeníška. Ještě než předám slovo panu hejtmanovi, rád bych vás seznámil s tím, že pan prezident je skvělou krevku. Rád bych vám ukázal terč, na který dnes pan prezident střílel skutečné pušky v Brnu. Děkuji a prosím o úvodní slovo pana hejtmana. Tak hezké odpoledne, vážené kolegyně, vážení kolegové. Nakonec se nám závěr již čtvrté oficiální návštěvy prezidenta republiky pana Miloše Zemana v Ústeckém kraji. Návštěva byla opět třídenní. Osobně si myslím, že naprosto splnila svůj účel a chtěl bych poděkovat panu prezidentovi za podporu řady věcí, které my jako Ústecký kraj podporujeme. Jednak se jedná o snad už v prosinci reálnou dostavbu dálnice D8. Pan prezident podporuje, což se nás teď bude výrazně dotýkat, a to je otázka pokračování ve stavbě, to je ta dostavba, je dosti v nedohlednu, dálnice D7. Jedná se o otázku výstavby jezů na dolním toku Labe u Děčína, protože při řadě jednání se k tomu pan prezident vyjádřil s tím, že lodní doprava je na Labi důležitá a nakonec jsme to i pochopili, když jsme byli na návštěvě papírenského gigantu Mondi Štětí, kde vedení této firmy se vyjádřilo z toho, jaké obrovské úspory by tato firma měla, kde by mohla využívat lodní cestu. A na druhou stranu jsme říkali, jaké obrovské množství kamionů je, které jednak dováží suroviny do papírny a jednak tedy odvážejí výrobky, které se tam vyrábějí. Pan prezident také podpořil názor Ústeckého kraje v otázce dlouhodobě nezaměstnaných a řešení této otázky v podobě názoru na vyplácení sociálních dávek. Osobně bych velice rád ocenil velký zájem občanů o návštěvu pana prezidenta a nakonec, pokud jste tomu byli přítomni, tak jste viděli, kolik občanů bylo v Krupce, kolik občanů bylo ve Štětí, kolik občanů bylo v Libotovicích a nakonec dneska na závěr, kolik občanů bylo na náměstí zde v Podbořany. A jistě jste sami zaregistrovali, že v podstatě na 99% to byly naprosto kladné ohlasy na pana prezidenta. Takže to by bylo ode mě na úvod. Děkuji panu hejtmanovi, poprosím o vyjádření pana prezidenta. Vážený pane hejtmane, dámy a pánové, především bych chtěl konstatovat v návaznosti na ukázaný terč, že mám na sobě bojovou kravatu, a to z toho důvodu, že jsem dnes navštívil jednotku rychlého nasazení a protože si vážím našich vojáků, vzal jsem si na jejich počest tuto kravatu v maskovacích barvách. Vážený pane hejtmane, chtěl bych vám poděkovat jednak jako obvykle za skvělou organizaci mé návštěvy Ústeckého kraje, ale samozřejmě také bych vám chtěl blahopřát ke znovu zvolení hejtmanem Ústeckého kraje. Myslím si, že si to zasloužíte. Pan hejtman už řekl základní rysy mé návštěvy. Kdybych měl hledat nějakého společného jmenovatele, tak bych řekl, že stále ještě velká část Ústeckého kraje trpí nadprůměrně vysokou měrou nezaměstnanosti. No a řešením tohoto problému je samozřejmě jednak vytváření nových pracovních míst. Proto jsem velice uvítal rozhodnutí papírenského gigantu Štětí zdvojnásobit investicemi do technologie svoji výrobu a současně směrovat tyto investice tak, aby byl odstraněn nepříjemný zápach, který trápí obyvatele Štětí. Ve Štětí má také vyrůst obrovská pila za 2 miliardy korun. A já to vítám především proto, protože mě mrzí, že dochází velmi často k vývozu surového, tedy nespracovaného dřeva. Je ale pravda, že míra nezaměstnanosti je spolu určena i tím, že existují lidé, kteří prostě nechtějí pracovat, kteří odmítají nabízet
Rada byl přijatý zákon, který jsem s radostí podepsal a který redukuje sociální dávky směrem k nikoli životnímu, ale existenčnímu minima, ještě, jak jistě víte, činí 2200 korun měsíčně. Myslím si, že právě tento ekonomický tlak může alespoň část dobrovolně dlouhodobě nezaměstnaných přinutit pracovat a chtěl bych v této souvislosti připomenout, že u nás je poptávka ne jenom po kvalifikované, ale i po nekvalifikované pracovní síle, to znamená například po pomocných dělnicích a právě lidé tohoto typu by mohli být takovými pomocnými a dalšími dělníky. Ocenil jsem krásu města Krupky a řekl jsem panu Lejtmanovi, že mě má kontrolovat, zda budu chválit další města, která navštívím, a opravdu Krupka byla jediná. Neocenil jsem krásu ústeckých předměstí, ale pevně věřím, že i Ústí je jednou z krásných. Zhodujeme se s panem Lejtmanem, že to tam pořád vypadá jako po bombardování, jako na konci druhé světové války, ale berte prosím tyto kritické poznámky jako snahu upozornit na tento problém a doufejme, že s tím jak primátor, tak vedení města Ústí budou něco konkrétního dělat. A závěrem bych stejně jako pan Lejtman chtěl velice poděkovat všem občanům, kteří i přes ne zcela příznivé počasí ve velmi vysokém počtu navštěvovali naše setkání. Stejně tak bych chtěl poděkovat i krajskému zastupitelstvu a komunálním zastupitelstvům. Jsem se svojí návštěvou velice spokojen a doufám, že s ní jsou spokojení i lidé, s nimiž jsem se tyto tři dny setkával. Děkuji panu prezidentovi. Dámy a pánové, nyní je prostor pro vaše otázky. Prosím, hlaste se a poprosím na hlas. Pane prezidente, měl bych na vás dva dotazy, jiné kontakční. Vy jste dneska navštívil brigádu rychlého nasazení. Chtěl jsem se vás zeptat, jak se vám dnes střílelo a jestli byste si pořídil zbrojní průkaz. A ta druhá, se vrátím ke včerejšku. Včera se sešel premiér s ministrem kultury Hermanem. Stále platí vaše předchozí prohlášení, že by měl minister Herman kvůli schůzce s Dalajlámou odstoupit na důvody? Děkuji. Pokud jde o první dotaz, střílelo se mi dobře. Neměl jsem žádnou konkrétní představu osoby, na kterou střílím. Zásah, jak jste sami viděli, je smrtelný. A zbrojní průkaz nemám, zbrojní průkaz má moje žena a stačí jeden zbrojní průkaz v naší rodině. Pokud jde o pana ministra Hermana, zastával velice prostý názor, že žádný ministr, který se postaví proti politice své vlády, kdyby měl čest v těle, nemůže být ministrem. A jak jsem řekl, kdyby měl čest v těle, měl by rezignovat sám a nemusel by ho k té rezignaci nikdo, tedy ani prezident, vyzývat. Já v tom zatím žádné zmatky nevidím. Jedná se o konkrétní objem výjimek. Pan ministr Babiš se domnívá, že babička, která prodává jabka, by neměla být zapojena online na centrální úložiště dat. Je tam také limit 250 tisíc korun ročních, nikoli měsíčních příjmů pro drobné podnikatele.
Já si myslím, že je poměrně málo podnikatelů, kteří mají jen tento roční objem vykazovaných příjmů. Ale samozřejmě bych si přál, aby ty výjimky byly specifikovány dříve a nikoli průběžně postupu projednávání této operace. Ale samozřejmě vezmu za slovo pana ministra Babiše, že EET jako celek přinese 18 miliard korun do státní pokladny a budu hodnotit EET podle tohoto kritéria. Honza Bakrý, Český rozhlas, dobrý den, pane prezidenta. Jedna otázka, poprosím, k dálnici D8, říkal jste, že máte od pana ministra dopravy slíbený termín 17.12. Platí vaše vyjádření z poslední návštěvy v Lovosicích, kdy jste říkal, že přiletíte vrtulníkem podobně jako na poslední otevírání v Roudnici? Já myslím, že každý, kdo tam byl, to bral jako vtípek, protože jezdit do Lovosic Prahy vrtulníkem mě připadá jako zneužívání helikoptéry, ale vzpomínal jsem na to v té souvislosti, že z nějakých základních důvodů, na které už si nevzpomínám, jsem velmi pravděpodobně, pokud si to tady pamatuju, přiletěl vrtulníkem, když jsem otevíral ten úsek dálnice Roudnice Lovosice 16 km jako premiér, tuším, že někdy v roce 2002. A možná, že jsem tehdy použil helikopteru pro to, protože jsem naletěl z Prahy, ale od někud jinak. Ale promiňte mi, že už si to opravdu za těch kolik? 14 let nepamatuju. Jestli mohu druhý dotaz, ten je poněkud vážnější. Jak vnímáte vyjádření tureckého prezidenta ohledně toho, že pokud Evropská unie zruší přístupová jednání, takže z Turecka, řekněme laicky řečeno, pustí uprchlíky do Evropy? Děkuji. Tak víte, že dlouhodobě zpochybňuji dohodu Evropské unie s Tureckem. Není to nic nového. Naposled jsme tento názor oba dva vyjádřili na společné tiskové konferenci s tehdejším rakouským prezidentem Heinzem Fischerem. A Heinz je velice opatrný politik, takže i když on je vyjádřil tyto pochybnosti, tak to musí něco být. Já si myslím, že Evropská unie by se neměla nechat vydírat, to za prvé. A za druhé, na tuto hrozbu by měla reagovat důsledným upevněním svých vnějších hranic, což ostatně měla udělat už dále. Děkuji. Prosím, další dotaz. Dobrý den, jsme vám nadávám dnes, pane prezidente. Nejdřív se zeptám na první dotaz, který se týká tady kraje. Mě by zajímalo, jestli jste spokojen s výběrem míst, která jste navštívil, a případně která města byste ještě rád viděl. Vy mě přeceňujete, paní redaktorko, výběr měst je zcela a plně v kompetenci hejtmana. To znamená, pro tyto tři dny i on vybíral tato města a já mu natolik důvěřuju, že se svěřím do jeho rukou i v příštím roce. A on také může lépe než já odpovědět na vaši otázku, která města ještě zbývají, protože já jsem se zavázal, že za 5 let svého prezidentování objedu v České republice všechna významná města. Všimněte si neurčitosti pojmu významné město a tato neurčitost mě dává částečně možnost uniknout z tohoto závazku, ale jenom velmi částečně. Myslím si, že v Ústeckém kraji to už mám z velké části odpracováno. Samozřejmě jsou kraje, jako je například Středočeský kraj, kde ještě hodně zbývá vykonat. No a teď poprosím pana hejtmana jako znalce Ústeckého kraje, aby odpověděl na ta konkrétní města, které mi pan hejtman bude navrhovat. Tak s panem prezidentem jsme se snažili předběžně domluvit určitý termín návštěvy v příštím roce a pokud se nám podaří domluvit tedy termín, který by byl zhruba v září, to by znamenalo, že bude jiné počasí než je teď a tím pádem bychom se mohli dostat do vyšších poloh, takže bych rád
prezidenta zavedl do Krušný hor a zavedl ho případně na Šluknovsko, protože tím, že je konec listopadu a nevěděli jsme, jaké je počasí, ta návštěva se plánuje dlouhodobě, tak samozřejmě jsme se drželi programu, když to řeknu, v těch nížinách, aby to bylo automobily dostupné. Paranoidní představu o tom, že honoruji účastníky prezidentských podnikatelských misí při jejich zahraničních cestách a že od nich vybírám výpalné v podobě příspěvků. Dovolte, abych zaprvé konstatoval dvě elementární fakta, které by si každý profesionální novinář snad věřil. Fakt číslo jedna o výběru účastníků podnikatelských misí rozhoduje Svaz průmyslu a dopravy plus Hospodářská komora, nikoli prezident republiky ani jeho aparát. Fakt číslo dvě, žádné výpalné se nevybírá, jak víte sám, třetinu svého prezidentského platu dávám do takzvaného prezidentského fondu, který je v současné době určen pro fond ohrožených lidí. A samozřejmě, že všechno, co dobrovolně platí podnikatele, bez ohledu na to, zda se mnou jezdí nebo nejezdí na zahraniční mise, jde na tento účel ohrožených lidí. S tím, že fond má nulovou režii, protože to všichni jeho pracovníci dělají zadarmo. Závěrem mě dovolte konstatovat, že můj přítel, bývalý ministr kultury, Pavel Rozdal, když si pronesl krásnou větu. S domovnicí se nediskutuje. A po přečtení několika článků v Mladé frontě, pokládám Mladou frontu za soubor pitomých domovnic. Důvody jsem vám právě teď uvedl. Zaměřuji naprosto jednoznačně, je to podpora technického a regionálního školství. Vycházíme z toho, že nestačí pouze deklarace typu rok technického vzdělávání a podobně, ale že v těch materiálech, které máme k dispozici, je celá řada velmi a velmi praktických, konkrétních opatření, počítaje dokonce už základní školou a takovými detaily, jako je například Merkur, známá stavebnice, na které mnozí z nás vyrůstali. Konkrétní stipendijní a další programy, jak ze strany státu, tak ze strany podnikatelů, které by stimulovaly zájem jak dětí, tak rodičů na technické obory. No a já bych ještě dodal, ale to bude námět, který určitě narazí na celou řadu problémů. Asi před rokem byl mě v Lánech Anfrolík, to je člověk, který dostal titul manažera roku, je to slavný podnikatel firmy Line. A ten mě přinesl seznam soukromých středních škol a říkal pana prezidente, 90% těchto středních škol se zaměřuje pouze na humanitní obory. A jak víte, tak dotace soukromým středním školám jsou téměř stejně tak vysoké jako dotace veřejným školám. A můj kacířský námět pro diskuzi s paní ministryní bude spočívat v tom, zda by nebyla možná v rámci podpory technického vzdělávání určitá redistribuce těchto prostředků
tady těchto dotací. Tereza Malecká, ČTK, dobrý den. Pane prezidente, ředitel Národní galerie Jiří Fajt neuspěl s žalobou, kterou podal po té, co jste nejmenoval profesorem. To dnešní rozhodnutí městského soudu v Praze je pravomocné. Můžu vás poprosit o komentář a samozřejmě dotaz, zda ty důvody, proč jste nepodepsal ten defekt stále. No tak v konec konců, abych neubližoval na té frontě, protože i ona občas přinese nějakou zajímavou informaci. Byla to právě Mladá fronta, která předčasem dokumentovala žádost pana Jiřího Fajta, aby ji Komerční banka prostřednictvím sponzorského daru poskytla milionový dar jako doplatek jeho platu ředitele Národní galerie. No, já to tuto žádost považuji za nepřímou žádost o doplatek a odmítám jmenovat vysokoškolským profesorem toho, kdo požádal o doplatek. To je moje zdůvodnění, které jsem jasně napsal paní ministryni školství. No tak vy jako vzdělaný novinář jste víte, pana rektora, že ti, kdo navrhují tento zákon, se odvolávají na zákon z roku 1923. Je to zákon, který se jmenuje zákon na ochranu republiky. Já sám jsem vůči tomuto návrhu zákona naprosto neutrální. Nebyl jsem jako iniciátorem, ale uznávám právo asi 60 poslanců takový zákon navrhnout. A bude asi platit to též, co říkám o protikuřáckém zákonu. To znamená, nemohu ho vetovat, protože jsem kuřák a byl bych v konfliktu zájmu. Tento zákon nemohu vetovat, protože jsem prezident a byl bych v konfliktu zájmu. Ale jak pozorují cvrkot kolem tohoto zákona a zejména věsnění naší mediální stoky, tak se domnívám, že minimálně do parlamentní voleb tento zákon nebude sněmovnou ani projednán. Jak vidíte, podařilo se to byť s velkým zpožděním u dálnice D8. Ta děčínská anabáze trvá 27 let, pane redaktore. A já věřím a vynaložím veškeré úsilí, samozřejmě ve spolupráci s dalšími, protože sám na to nestačím, aby toto prolomení bylo možné i v tomto případě. A dovolte mi, abych vám nalil do žil optimismus příkladem ze Slovenska. Ekologičtí fanatici v případě vodní nádrže Kapčíkovo prohlašovali, že až se tato nádrže dokončí, bude tam sklidilá voda a vyvine veškeré vodní ptactvo. Voda je čistá jako křišťál, nikoliv rasovský křišťál, opravdový křišťál, a vodního ptactva je tam dvakrát víc, než bylo předtím.